Tak dámy a páni, chlapci a dívci, vítám vás u dalšího videa. To minulé mělo takovou kladnou odezvu, tak si dneska dáme něco kontroverznějšího, aby byla zažehnuta plamenná diskuze. Ale ještě než se tak stane, tak tady vidíte počátek videa ve voze, nemějte obavy, za chvilku vystoupíme, půjdeme jinam. Ale abych na nic nezapomněl, mám to tak srovnané v hlavě, co je třeba říct, hlavně ať se tady nehádáme, tak to započnu zde, protože pak se budu muset soustředit i na chůzi a zvládnout dvě věci najednou už není tak jednoduché. A ono hlavně slyšíte, že mám takový zatemnělý hlas, není to z toho důvodu, že bych vás chtěl strašit, nebo na vás nějak působit, ale rýmička je všude zdejší. A nikde se jí nevyhnete. A my jsme zrovna teď měli 24hodinovou službu, kdy přes den bylo poměrně jako obstojně. Takže si člověk vzal letní kombinézu a nečekali jsme, že přes noc toho tolik strávíme venku. Ale znáte to, byli jsme po zásluze potrestání, protože jsme si řekli, že si najdeme nějakého cyklistu, který řídí pod vlivem alkoholu. Ano, není to od nás hezké, ale čas od času je třeba udělat něco, abychom si oživili, jak se vlastně vytváří ten spis, co všechno je s tím spojeného. A přece jenom, když pijete, neměli byste jezdit ani na kole. Ale nebojte, my nekorzujeme u klubů v centru. My hledáme opravdu cyklisty, kteří pak jezdí po frekventovaných cestách a často na sebe upozorní tím, že buď jedou po chodníku velmi kolíbavě, u chodníku podél té frekventované cesty, nebo jedou na té cestě uprostřed jízdního pruhu, nebo jedou na cestě neosvětlení. Takže to je taková pozvánka přímo pro nás. No a jak to tak správně bývá, když chcete jako osoba úřední vrhnout svoji pozornost na cyklisty, tak osud to vezme a flákne vám to zpátky tak, že si to zapamatujete. A to znamená, že naše první linka byla vykradená cykloprodejna. Což je strašně super. Naštěstí pak na místo dorazilo místní oddělení, které si to převzalo. My jsme se uvolnili, ale osud si toho všimnul a okamžitě přišla linka, kdy se začal nahánět člověk, který se zmocnil jízdního kola za použití nože, jenom vyhrožování, nikam ho nezabod. Takže milion pejáků se rozhodlo, že ho bude stíhat. Bohužel jejich nadšení je většinou lepší než jejich výsledky. Takže ožralý týpek na kolej ujel asi 5 hlídkám. A co čert nechtěl, my jsme se věnovali oznamovateli, čímž ho zdravím, jestli to uvidí. A přátelé, jestli někam pojedete na kole a uvidíte posedávat 2 vypitózy s krabicovým vínem, vypitózy v tom smyslu takové ty polo, bezdomko, cokoliv, to už si dosaďte, co chcete. Není dobrý nápad k ním přisednout a snažit se s nimi kamarádit, jo? Může to dopadnout tak, že vytáhnou nůž a odjedou na vašem kole. To jenom tak bokem. Jinak ten den byl taky zajímavý, jo? Člověk si řekne, OK, to se může stát, no a pak slyšíte v éteru, že někomu se zželelo bezdomovce, protože byla zima, tak si ho vzal do auta. Ten bezdomovec ho napad. Co to máte za nápady, přátelé? Jo, takže jsme se zdrželi venku déle, než to chtělo. A rýmička je za to, že jsme chtěli chytit nějakého cyklistu pod vlivem. Ale milý pane osude, my to příště uděláme, ale trošku méně nápadně a nebudeme o tom mluvit, jo? Takže jsme si kvit. A teď zpátky k tématu tohoto videa, protože bude kontroverzní a ten důvod, proč to natáčím v autě, ten začátek, je zcela zřejmý. Tak, taková dramatická vsuvka. Mám vás z jiné strany, ale vůbec to nebude souviset s tím, o čem teď budeme mluvit, protože ty strany jsou a budou a občas je úplně jedno, která to je. Budeme se bavit o politice, protože se nám sestavuje nová vláda, volby proběhly. Pojďme se o tom pobavit, ale spíš ve směru, abychom třeba za 4 roky se podívali na toto video a řekli si, jak moc jsme se pletli, co nás čeká, co nás nečeká. Ale ze začátku jedna důležitá prosba. Je nás zde
vícero. Předpokládám, že každý volíme dle sebe, různé strany. Ať už jste volili kohokoliv, já váš hlas respektuji, nebudu vás nikam škatulkovat, nebude to pro mě znamenat, že se s vámi nebudu bavit. A jak už jsem ve svých videích hodněkrát zmiňoval, já jsem býval většinou volič ODS, protože já mám raději spíš takovou pravici, konzervatismus, nebo jak to nazvat. A mám raději, když stát spíše motivuje, abyste něco dělali, než když vám platí za to, když nic neděláte, jo? Takže to je moje vidění. Samozřejmě předpokládám, že ne všichni budou souhlasit. A to je na tom to krásné. Můžeme debatovat, diskutovat a podobně. A jediná politická strana, se kterou mívám jako větší problém, tak jsou Piráti, ale to je můj vnitřní problém. Protože s nimi se nesetkávám takřka v ničem, jo? Teď šlo vidět, byli ve vládě, co tam udělali. Pan Hřib zodpovídá za dopravu v hlavním městě. S tím bych taky pohovořil, protože to je tragédie. To je tragédie. To, co se tam děje, já vím, že plno sledujících s Prahou nemá nic společného, ale věřte tomu, že to jde od 5 ke 3 a je to strašné, jo. Přidávají se cyklopruhy, vyhrazené jízdní pruhy, opravuje se nějaký hlavní tah, tak když opravujeme hlavní tah, tak proč nezačít opravovat i náhradní tah, jo? Však ti řidiči si počkají. Já rozumím tomu, že v Praze je až moc aut, taky se mi to nelíbí. Klidně ať se spoplatní nějak ten průjezd a podobně. Ale to, co tam dělá pan Hřib, to je na nějakou cenu. Třeba nějakou dostane. Jo, takže říkám, nikomu nic neberu, volte si koho chcete, klidně volte českou monarchii a podobně, hlavně k těm volbám choďte. A jelikož teď je po volbách, sestavuje se nám vláda, jaká se sestavuje, tak si o tom pojďme něco říct. A samozřejmě, zajímá mě váš názor, jo, klidně pište, buďte tvrdí, drsní, i voliči Pirátů, klidně napište, jo. Já proti člověku, který je volí, nic nemám. Já prostě akorát tu stranu, ty její názory nezdílím. A to je všechno. A klidně zajdu, i s panem Hřibem bych zašel na pivo. Ale nebudem se věnovat politickým tématům. Takže asi tak. Pojďme ven z auta. Jo, už zase tady běží motor na prázdno, produkuju emise. Aby na nás nepřiletěla Greta s nějakou humanitární pomocí. Tak a přátelé, začneme zde. Číst to nemusíte, jenom ať vidíte, že na Kladně máme i disk golfové hřiště. Jo, je to takový větší areál, hraje se tady disk golf. Tam v pozadí vidíte krásné modré MG. A můžeme se tady krásně projít a načíst to kontroverzní téma, až projede pán s vozíkem. Já se politice věnuji nerad. Období před volbami mám rád ještě o to méně, protože všichni najednou slibují, všichni se uráží, útočí na sebe. Celé ty kampaně jsou opravdu, že člověk by si rval límce z toho, jak jsou lidi ochotní a schopní se chovat, jo. A je mi úplně jedno, z jaké politické stáje je. Byla to tragédie napříč celým politickým spektrem. A pro mě největší šok byl ten, že osobně jsem vyhodnotil jako nejlépe se chovajícího politika pana Rakušana. Jo, tady vidíte, jaký to je paradox. Náš ministr vnitra, který končí, takže tady to mé vyjádření není žádné speleologické, nebo jak to vyjádřit slušně. Ale prostě ten jediný se tam choval nějak normálně, jo? Jinak to byly samé útoky. A mému druhému šoku nejhůř se za mě choval pan profesor z ODS. A já jako volič ODS jsem to snášel opravdu těžko, protože opravdu program Antibabiš mě nezajímá. Mě zajímá, co budeš dělat, milý Petře, o co se budeš snažit. A to ne, že mě pořád budeš strašit panem Babišem. Jo? Takže pro příště se zamyslet. Doufám, že ODS
se zase nějak nakopne, nabere nový vítr, třeba z jižních Čech a vrátí se k nějakým těm hodnotám, jo? Nemyslím k motrovství, protože to, co se dělo v minulosti v ODS, to je taky tragédie. Ale to, co se děje s panem Fialou, z toho radost taky nemám. Jo? Takže před volbami to bylo takové neveselé období, lidi byli schopni se jí hádat kvůli tomu, hele, pokud můj parťák bude volit Piráty, pokud můj nejlepší kamarád bude volit SPD, můžeme se tomu zasmát, když se budeme vzájemně respektovat, nemám s tím problém. Volte koho chcete, běžte k volbám, pak pojďme na pivo a kašleme na politiku. Pokud, přátelé, ale nevolíte, tak si pak nestěžujte, jak se tak říká. Jo, takže volby nějak proběhly, výsledky mne taky překvapily. Ne všechno mile, ale neberu to jako tragédii z toho důvodu, že jsem zvědavý, jestli ty následující 4 roky bude nějaké cirkusové představení, anebo jestli ta počáteční skepse se bude jevit zpětně jako zbytečná. Co si o tom myslíte vy? Teď to trošku rozeberem, ale myslím si, že rýsovaná koalice ANO, SPD a motoristé hodně lidem nedá spát, hodně lidí je překvapených a teď co od nich máme čekat. A jak to tak bývá, já jsem volit byl, takže já držkovat můžu. Ne, dělám si legraci, mě zajímají skutky a činy té vlády, je mi jedno, jak se tam budou dohadovat a podobně. Ty výsledky jsem sledoval taky se zaujetím a úplně jako tragédii to nevidím, ale spíš mě zajímá, jaké to bude, protože ano, strana SPD není moc oblíbená. Asi si dokážu představit proč. Nevolil jsem ji, jo. Ale prozatím byli vždycky v opozici a tam se dobře kecá. Všichni to známe. Pokud nemáte žádnou zodpovědnost, není na vás, abyste něco vymysleli, tak je strašně jednoduché o tom mluvit a říkat, jak to všichni dělají špatně. Tak teď nám můžou ukázat, jak se to dělá dobře. Pan Tomio, to bude asi velká legrace. Ale opět, kdo volil SPD, může mít na pivo, může mít na čaj, může si zahrát fotbálek. Ale jediné, z čeho jsem měl obavy, jak začalo prosakovat, že by SPD mělo mít ministerstvo vnitra. Jo? To jsem si říkal, že bych z toho asi úplně radost neměl, ale třeba by to vedli dobře. Jo? Ale jsem rád, že se to nepotvrdilo. Druhá strana, motoristé. Já jsem tu auru pana Turka ze začátku taky poměrně sledoval. Ale opět, jo. Mluvilo o sobě hezky, to jeho konzorcium okolo o něm taky mluvilo hezky. No a pak se ukáže, že plno věcí provádí úplně stejně jak ti politici, kteří tam jsou, které kritizuje, ale zase zastává názory, které mám i já, tak jsem zvědavý, jak to prosadí, co bude dělat, co nebude, protože ono se dobře kecá na sociálních sítích. Jo, sem tam k tomu zvednete pravou ruku, jakože hlasujete a tak, ale hele, teď mluvím opět za sebe. Mi je úplně jedno, co si sdílel, nebo úplně jedno mi to není, ale dokážu to pochopit, co si sdílel před 15-10 lety na sociální sítě. Každý jsme na něco reagovali, někdy z legrace, někdy vážně, ale pojďme se k tomu postavit jako chlapi. Pojďme se k tomu postavit jako to podzimní slunce, pěkně ostré, které tady prosvítá. Doufám, že vám to neurve monitory. A štve mě, že pan Turek se k mnoha věcem neumí postavit jako chlap. Jel někde 200, vymlouval se jako malá holka. Někde zvedal pravici, vymlouval se jako malá holka. Sdílel nějaké statusy, někdo mi asi vzal telefon a hej, do prdele. Tak si dospělý chlap, ne, hraj si na nějakou hranatost a pak tady kvičíš jak malá holka. Jsi jak Carlos Benda v Kleši. Dělám si legraci, ale... Takže to mě taky zklamalo, jo, ty si hraješ na nějakého drsného týpka a pořád se stejně vymlouváš a překrucuješ jako všichni ostatní, tak to je taky těžké, ale jsem zvědavý, jo, jestli ta jeho osoba projde jako nějaký ministr a jak se bude chovat, jo, protože
očekávání nemám vysoká, takže může pozitivně překvapit. A co se týká těch voleb, tak mě trošku děsí, že to cítím tak jako, že doufám, že Andrej si to ukočíruje. Teď řeknete jako, že člověk vzlíží k tomu, že doufá, že Babiš nastaví ty laťky, ať je to nějaké jako relativně normální. A proto, když člověk nic nečeká, tak může být jenom překvapen. A jsem zvědavý, jaké budou kroky vlády, protože přestože jsem ze stáje většinou ODS, tak to, co dělala ta minulá vláda, tak to mi jako pěkně hýbalo žlučí, že ODS asi zapomněla, že se všude propaguje jako nějaká pravicová strana, já nevím, co s pravicí měli jako společného, to byla tragédie. To, co dělali směrem k Evropské unii, ke svým občanům a tak. Dorazila to bitcoinová kauza. Pan Stanjura, toho by taky někdo měl kopnout do dolů v Ostravě. Je krásné, že se nedostal aspoň do poslanecké sněmovny. A jako bylo mi až stydno za to, co dělají. No. Tak jim to voliči asi sečetli, i když nakonec nedopadli ještě tak špatně. A Spolu určitě můj hlas nikdy neuvidí, protože TOP 09, KDU ČSL, co mají společného jako s ODS. To je jenom jako nějaká koalice anti-Babiš, tak na to mě jako voliče určitě už neuhrajete. Jo. To je moc málo, pane profesore. Tak přátelé, a dost bylo koukání na můj obličej, odtamtud jsme přišli. A tady to hřiště pokračuje, jo. Vidíte, nádherná travička, leckterý fotbalový stadion by zaplesal. Třeba, jak já pocházím z Ostravy, tak to, na čem hraje Baník Ostrava, tak to já nevím, jako jestli si dělají prdel nebo ne. Ať se přijdou tady zeptat toho, kdo se stará o trávu v parku, vypadá to líp. Doufám, že to slunce na vás není moc silné, ale vidíte, jak je tady moc lidí, jo? Pomalu by si člověk nevešel do toho disc golfového hřiště. Ne, je to jako všude. Možná o víkendu tady někdo bude. Ale lidé již nejsou tak aktivní asi, přestože počasí se vyvedlo. No a my se vrátíme k našemu politickému tématu. Doufám, že tady ještě někdo zůstal, že jsem nenazlobil všechny. Ale pomalu prosakuje, kdo by jaké ministerstvo měl vést. U nás je to pan Metnar z ANO, což nakonec ze všech těch možností asi nevyznívá úplně špatně, jsem zvědavý, jaké to bude. Pan Babiš nám leccos nasliboval. Tak, tady sympatický stín. Leccos nasliboval, no a teď nastane to období hledání výmluv, proč to nejde. Na to se strašně těším. No, ale nejvíce na to těším v podání SPD, protože ti doteď, já nevím, 10-15 let jenom říkali, kdo co jak má dělat, jak by to oni udělali líp. Tak teď máte tu šanci, no. Předveďte se. Jo a přátelé, výhoda disc golfového hřiště je ta, že můžete chodit po travnatých površích. Takže když mě teď vidíte, jak se tady courám, tak nic neporušuji. A když už jsme u toho, klidně bych s váma zahrál i disc golf. Nikdy jsem ho nehrál, na tomto hřišti jsem po několikáté, ale jenom z relaxačních a procházkových důvodů. A i téma, jako je politika, zde mohu probírat maximálně se svým stínem. Jo, vidíte, nikdo jiný zde není. Není to tím, že by to bylo za plotem, není to tím, že by to bylo placené. Prostě se lidem asi nechce. Mě vždycky znervozňuje, když je v záběru můj stín, takže to musíme nějak vymyslet, jak to udělat, aby tam nebyl. Takže přátelé, co myslíte? Budou mít nastupující policisté plat 50 000 korun, a to nemyslím v roce 2048, myslím nyní. Nebo se opět bude hledat důvod, proč to nejde? Co to udělá s platy ostatních policistů? Co to udělá s názorem občanů na policisty? Jo, protože jakmile někde hodně přidáte, tak ona se zvedne vlna nevole a mě to vůbec nepřekvapuje. Jo? Kdybych nebyl policista, třeba bych taky nadával, nebo pravděpodobně bych taky nadával. Tak, to je ten správný záběr. Ale třeba to brát takhle.
Já se s vámi vsadím, že pokud nám hodně přidají na tarifu, tak nám hodně vezmou někde jinde. A že to přidání v žádném případě nebude nějaké vysoké nebo drastické. Jak to tak občas bývá, jo? Že oni nám řeknou, že nám přidají, do jednoho hrníčku nalijou a když z druhého vylijou, tak už to nikomu neřeknou. Klasika. Jo, a když přidáte policistům, musíte přidat hasičům, musíte přidat vězeňské službě, celní správě, jo, pak se vám ozvou lidé, co dělají na úřadech. Protože občas se nedivíte, že ta paní za tou přepážkou je taková nerudná, když zjistíte, kolik bere peněz. Ale holt, stát musí být dobrý hospodář a nemůže takhle rozhazovat jen tak, že? Musí prostě uspůsobit výplaty svých zaměstnanců tomu, co vybere. Bylo by divné, kdybychom všichni měli 80 000 a stát by každý rok byl miliardu v mínusu. Což možná chvilku by se nám to jako státním zaměstnancům líbilo, ale ten dopad by byl fatální pro nás. Je. A myslím, že by se pak pořádali defenestrace vzhledem k tomu, že jsou tady lidé, kteří pracují v soukromých firmách, jsou tady lidé, kteří pracují na sebe. Za všemi stát chodí s nataženou rukou a říká plať, dávej, jo, tak ty jsi vydělal tady víc, jo, tak my ti to dostatečně dodaníme a podobně. No, takže rozumím tomu, že ten náhled na výdělek státních zaměstnanců je diametrálně odlišný v tom, jestli ten plat pobíráte, anebo ho dotujete. Ale teď je zase hezké, že pomalu bude prosinec a my budeme podepisovat papíry o navýšení svých tarifních tabulek nebo tarifních platů. A opět bych chtěl upozornit, oni nám přidají 5% do tarifu, což v mém případě je číslo 3,2%, že mi vzroste plat. Takže není to tak, přátelé, že nám plat vzroste o 5%, ale jenom jedna z jeho složek, jo? Takže 3,2% to budou v mém případě, ale lepší než nic. Tak budu se muset někdy podívat, jak to tady funguje. Jo, takže v lednu nám to naroste a uvidíme, co bude dále. Ale od platu pryč. Já osobně jsem zvědavý, vy víte, na jakém oddělení dělám, policie, odboru, útvaru. Správně je to odbor. Tak, mě hlavně zajímá ona ta rétorika vůči Evropské unii, rétorika vůči cizincům na našem území. A já teď nebudu zabíhat do něčeho, o čem bych tady jako člověk, který je uvnitř, neměl mluvit. A co se týká cizinců, naše zákony jsou impotentní, teda co se týká vyhošťování nebo řešení nějakých zlobivých cizinců, tak jsou mnohdy impotentní, já jsem zvědavý, jaké to bude. Jo. A jsou informace, které buďte rádi, že jako normální lidé k ním nemáte přístup, protože to byste si nervali límec, to byste si rvali komplet oblečení, protože máme rok 2025 a některé věci, které se dějí na poli cizinců, ale nejenom naše republika je v tom mnohdy nevinně, jo? Musíme hledat toho špatného o řád výše. Takže Evropská unie a to, co vymýšlí ona nebo třeba Mezinárodní soud pro lidská práva, to pokud si chcete zachovat zdravý rozum, úsudek, zdravou psychiku, nezkoumejte to. My se bohužel mnohdy dostaneme k tématům služebně, které musíme se s nimi seznámit, říkejme tomu takhle. A to máte chuť vstát, vzít ten monitor a udělat z něho pucle monitor. Nebo puzzle, nebo jak se to říká. To je fakt šílené, šílené. A jsem teda zvědavý, co teda tato vláda směrem k Evropské unii a k takovým vyšším instancím bude dělat. Protože kecání proti ním je jedna věc. Ale reálně něco vymyslet je věc druhá. A jsem na to velmi zvědavý. A moje zvědavost jde i směrem, co se týká lidí z Ukrajiny. Jo, já vím, že Česká republika se zase dělí na dva tábory, kteří jdou
proti Ukrajině a s Ukrajinou. A já jsem zase někde mezi, jo. Válku zcela jasně začal jeden stát. Zcela jasně jeden stát je oběť. Jeho obyvatelé jsou ti, kteří si zaslouží nějakou formu a míru pomoci, pak můžeme diskutovat nebo debatovat o tom, jestli je to prováděno správně. A teď víme, že ta minulá vláda byla silně pro pomoc Ukrajině za jakoukoliv cenu, protože to, co se dělo na úřadech, jak se jim vyplácely ty dávky a jaká je tady neschopnost zbavit se těch, kteří jsou ne potenciálně, ale jsou skutečně nebezpeční, tak teď přichází vláda, která jde zase proti nim. A já se trošku bojím, aby to nebylo od zdi ke zdi. Jo? Teď jsme jim pomáhali vším, všechno se jim spalo, tak teď to bude zase naopak, že jim budeme škodit a nebudeme jim dávat nic. Doufám, že toto nenastane, ale opět, jo. Velká aféra. Na Národním muzeu nevisí ukrajinská vlajka. Ale přátelé, já jsem pro pomoc Ukrajině, ale do psí čehokoliv, proč by tam měla viset? Proč by na jakémkoliv úřadě měla viset vlajka Nepálu, Tajvanu, vlajka Ukrajiny? OK, podporujme je, ale to jsou naše úřady a ty jsi třeba volený člověk, který tam je dosazený a dali ti voliči jakoby to právo, abys tam věšel něco na základě svých názorů. Pojďme se na to vykašlat, nevěšme tam nic jiného, nechme tady českou vlajku a bude klid. Tady ty demonstrace, když už jsme u nich, tak v Praze, a to si všímám poměrně často, je úplně jedno, jaké levičácké téma to je. Neříkám, že Ukrajina je levičácké téma, jo, ale pak tady máme různou pomoc Palestině, sňatky pro všechny a 30 v Praze a tady ty pro někoho důležitá témata, pro mě to jsou chujoviny. A když tam člověk jako policista, tak vidí, tam se pořád točí ti samí lidi. Takže jak pak to mám brát vážně, když na všechny tady ty demonstrace chodí dost stále se opakujících lidí. Buď se nudí, nevím. Doufám, že teda mý fanoušci, pakliže chodí na demonstrace, tak se jich to nedotkne. Choďte na ně klidně dál, vyjadřujte svůj názor, ale jak to pak brát vážně, když jsou zatím ty samé skupiny. Jo, tak tady vidíme, slyšíme, politika je ožehavé téma. Já nebudu zacházet do nějakých podrobností, abychom se tady zbytečně nehádali. A tady také vidíte, že je tady prostě krásně. Až na ten zvuk někde se něco staví a zrovna dělníci můžeme uspořádat anketu, z jaké země asi budou, tak jsou dneska poměrně horliví. Asi víc než lidé, kteří se věnují disc golfu. Takže přátelé, tady jste asi pochopili, že nepodporuji Palestinu, nepodporuji, když se tady ustupuje různým jakýmkoliv skupinám lidí, kteří se cítí jako, já nevím, lavička v parku, ne, já zacházím do extrému, jo, ale máme tady bohužel zkušenosti s lidmi, kteří se cítí různě a pro mě za mě cít se jak chceš, jo. Já s tím nemám problém. Můžeš se cítit, můžeš být malá žena a můžeš se cítit jako 100kilový wrestler, nemám s tím problém. Ale v občance máš, že jsi buď muž nebo žena a podle toho by k tobě stát měl přistupovat. Jo? Se vší mírou slušnosti, vážnosti, se vším, chápu. Ale prostě ne, že ty řekneš, že se cítíš jako někdo jiný a teď budeš očekávat, že si z tebe sedneme na zadek a že ti ve všem budeme ustupovat. Jo? Já říkám slušně, lidsky, humánně, ale prostě musí tady být asi nějaká hranice, která by to měla určovat, jo. Ne, že ty si řekneš, že jsi chlap, že se cítíš jako žena, že chceš, aby tě prohledávala žena, aby šel do ženského vězení a podobně, jako co to je. To je to, co mi hlava nebere, tak tady proti těm různým věcem a ideologiím jsem taky. Věřím, že dost z vás to má jinak. A zase, nemám problém s vámi jít na pivo.
Ježišimane, jak já bych si dal pivo. A teď jdu cvičit, takže smula. Žádné pivo nebude. Jo, takže já jsem spíš konzerva. Už jsem taky postarší pán, berte to v potaz. A toto téma mělo být o tom, co očekáváte od nové vlády. Myslíte, že vydrží 4 roky? Že se tam nerozhádají? Mě poměrně překvapuje, že třeba nebyla vůbec tendence v ODS říct si, tak Peťu pošleme na univerzitu, ať tam vykládá co a jak. Třeba by ho někdo proškolil z toho, jak vypadá reálný život a že by se nějak pokusili domluvit. OK, vláda je taková, jaká vzniká, tak co? Vydrží 4 roky? Co nás čeká? Jak se bude chovat směrem k Ukrajině, směrem k Evropské unii? Protože třeba TOP 09, i kdybych souhlasil s tím, co říká, tak jsou pro mě naprosto nevolitelní pro své europoslance. Jo? Proto, co oni prosazují, jak mluví, v životě bych jim to nedal. Ale opět, pokud volíte TOP 09, seznali jste, že je to z vašeho pohledu nejlepší možná volba, tak to dělejte. A já vám to vůbec nebudu zazlívat. Ani můj stín vám to nebude zazlívat. Co myslíte? Bude Turek nebo pan Turek ministrem? Co pan Macinka? Naplní ANO své předvolební sliby? Teď už víme, že plno stran začíná couvat, inkluze a podobně. Co SPD? Půjde jim tlachání ve sněmovně tak, jako jim to šlo doposud? Nebude pan Okamura nadávat, když si tam k řečnickému pultu někdo stoupne a začne mnohahodinová kapitola z recitací kdo ví čeho? Jako může to být plné paradoxů. A jak se říká moderně, message tohoto videa je: přátelé, pojďme se nehádat kvůli politiky. Jo? Najdeme určitě plno jiných důležitých důvodů, proč bychom se hádat mohli. Ale pojďme tu politiku sledovat trošku zpovzdálí a bavit se nad tím, co nám tam ti mudrlanti zase vymyslí, komu přisypou, jak budou zase odklánět, jak něco nepůjde, jak nám budou vysvětlovat, proč pro stát je to dražší, proč něco pro stát trvá déle. To zase bude galerie výmluv, jo. A ta galerie výmluv, ta je nezávislé na politické straně. To už od té doby, co vnímám nějak politiku, což někteří z vás asi nebyli na světě, tak je to pořád stejné. Pořád stejné. Před volbama sliby, po volbách výmluvy a takhle nějak to jde v cyklu. Jo, a pak vidíte, že ten poslední rok, který mají ve funkci, tak už opět nedělají rozhodnutí, která jsou nepopulární a zase najíždíme na vlnu slibů. To je jako když chytáme nějaké recidivisty, jo? To pak nevěříte vlastním uším. Chytnete člověka, který byl 18krát soudně trestaný, přijde vazební zasedání, to znamená, že je v celé CPZC veze se na vazební soud a ten rozhodne, jestli se ten případ bude vyšetřovat tak, že on zůstane ve vazbě anebo půjde na svobodu. A tam tady ti xkrát soudně trestaní lidé napíšou slib, že něco slíbí. A vy si řeknete OK, tak je to asi nějaká vtipná doložka tady k tomu zasedání. No ale on občas k tomu ten soud přihlédne a ten člověk nejde do vazby. Takové krásné to je. Jo, já chápu, kdyby to byla nějaká marginální záležitost a ten člověk by byl velmi dobře dostupný. To znamená, že má adresu, kam doručujete poštu, on si ji vyzvedává, bydlí na stejném místě. Když mu přijde nějaká předvolánka, dostaví se a tak, to chápu. Člověk, není možné. Nejsem zde sám. Ale pak jsou tady lidé, u kterých víte, že až po nich soud bude něco chtít, tak skončí v celostátním pátrání. A neuděláte s tím co? Vůbec nic. Jenom můžete kroutit hlavou,
Při nejlepším tou svojí. Tak přátelé, jelikož se tady začínám cítit nekomfortně, protože jsem viděl člověka, dělám si legraci, prošla paní s pejskem, pejsek za mnou přiběhl a nepokousal mě, asi jsem dobrý člověk. Napíšu si to do životopisu. Tady koukám na hřbitov, hele. Tak. Tam všichni skončíme jednoho dne. S tím se asi nedá nic dělat, jo? To není, že bych vám přál něco špatného. Ale ať volíme pravici, levici, střed, ať k volbám chodíme nebo ne, všechny nás to čeká. Záleží asi, jak moc budeme oblíbeni. Takže doufám, že tady to video vás nějak moc nenadzvedlo ze židlí. Že dokážeme i o politice pokecat hezky. Zajímá mě, co si myslíte o nové vládě. Hezkého, škaredého. Pokud je to škaredé, napište to slušnou formou, ať to YouTube dostane aspoň ke mně. Jo. Já si to rád přečtu. Tady už mi i baterka hlásí, že toho je dost. Druhou náhradní mám v autě, tak třeba asi to rozloučení uděláme z vozu. Tady jsem se krásně prošel. Jo, tady vidíte, to natáčení těch vlogů a některých videí je prospěšné i mému zdraví. Já po tom zánětu průdušek se ještě nemůžu pořádně nadechnout, tak si myslím, že tady ta věc mi pomáhá, jo? Procházka na čerstvém vzduchu. A ona celkově, jakýkoliv pohyb je dobrý, jo? Teď jsem byl 2 dny na Zobce, měli jsme tam školení. A jediné štěstí bylo, že Zopáci tam nebyli. Tam nebyli skoro žádní studenti. My jsme měli tu výuku vymyšlenou tak, že naše pauzy se kryly s jejich výukou. Takže moc lidí jsem tam neviděl. Ale i tak stávám se celebritou a stalo se mi, že jsem si chtěl zaplatit Pepsi a Monster, energetický nápoj, samozřejmě obojí je nezdravé pití. Pokud umíte pít vodu, tak vám závidím. A přišel tam student s tím, že sleduje moje videa a že mi to chce koupit. Tak doufám, že to není úplatek. Já mu děkuji. Můj rodinný rozpočet mu děkuje. Přátelé, pojďme se vykašlat na hádky kvůli politice. Pojďme se hádat třeba kvůli sportu. A nebo se pojďme nehádat vůbec. Pojďme si zahrát disc golf. Tak a moje baterka už tady řve poměrně akutně. Takže přátelé, já jdu do vozu. Tam vymyslíme nějaké závěrečné slovo. A ten, kdo vydržel až doteď, tak velká poklona. Tak přátelé, dneska to bylo slabší. Jenom 2 kilometry jsem nachodil. Ono to disc golfové hřiště je takové hezké. Člověk se tam courá, nepotřebuje nikam spěchat. Tak příště je třeba trošičku přidat. A jinak ještě jedna věc. Jo, já často říkám, že jak se máme špatně, myslím tím státní zaměstnanci a podobně. Přátelé, je třeba brát to v nějakých mezích, jo. Se nemáme špatně. Skoro všichni máme kde bydlet, máme co jíst, máme čím jezdit, jsme líní, máme všechno na každém rohu, máme skvělou zdravotní péči, skvělé vzdělání, tady ten systém, který tady je. Takže nemáme se špatně. Ale prostě je takové přirozené mluvit a vystihovat ty horší věci. Jo? Takže doufám, že tady ten politický, jak to nazvat, díl, říkejme tomu díl, vás nějak moc nenazlobil. Každý tu věc vnímáme jinak, z jiného úhlu, z jiného pohledu. Já se vždycky snažím pochopit, co ten druhý chce, nebo jak to vnímá. Ne vždy to lze, jo. Osobně mám taky problém s mnohými věcmi, teď hlavně co se týká různých vyhlášek, zákonů a tak. A je to z toho důvodu, že jsem spíš konzervativní člověk. Někdo z vás je pravý opak, vidí to jinak. Tak se vůbec nebudu zlobit, když mě třeba pozvete na Starobrno, jo, které nepí, nechutná mi, ale obětují se pro vás. Dělám si legraci. Berte všechno s nadsázkou a humorem, dokud nejde o zdraví a život. Jsou to prkotiny.
Važte si lidí kolem sebe, nemluvte s nimi o politice. A poslední věc. Kdo tady nedal like, tak to řeknu Tomiovi, ať se na vás podívá. Přátelé, mějte se hezky, važte si také svého času, komu ho věnujete, co s ním děláte, protože ten jediný stále jenom ubývá. Jo? Dávejte na sebe pozor a u dalšího videa čau. A to další video bude asi livestream příští středu, ale to ještě potvrdím. A teď už definitivně čau.